Tak ahoj, máme tady dneska první díl. Já jsem vám slíbil, že se budeme bavit o boxu. Ještě jednou říkám, mám hodně zkušeností, ale určitě nejsem nejlepší boxer na naší planetě, ani v České republice, zdaleka ne, ale spíš mě to baví a chtěl bych vám přiblížit, jak by mělo vypadat vybavení boxera, jak byste měli fungovat. A hlavně, kdo chce, může si i trénovat doma. Postupně budeme probírat všechno boxerské postavení, budeme probírat jednotlivé údery, úhyby. Prostě všechno tady zkusíme skloubit a dneska začneme, tady když se podíváte dolů, dneska začneme veškerým vybavením. Bude to paradox, budeme od dola nahoru, což si myslím, že by vás mohlo nejvíc zajímat. Tak, začneme ponožkama, je to zvláštní, ale ponožky opravdu by měly být kvalitní, pokud možno teplý, ideální jsou podkolenky nebo štrupny, aby vám stahovaly lýtkový svaly, které jsou hodně namáhané a které vlastně v tom boxu nejvíc pracují. Pak samozřejmě boty. Mám tady několik druhů bot. Třeba tyhle ty boty jsou dobrý, když si je vezmete do tělocvičení, kde jsou parkety nebo kde je tvrdá podlaha. Na tuhle tu boxerskou podlahu jsou špatný, protože vlastně vy nakládáte dvakrát víc úsilí, abyste se odrazili a tak to znamená, trpějí vám kotníky, kolena a ostatní věci. Pak tady mám boty s prstama. Mám je docela rád, ty jsou dobrý jak na fitness, tak se dají použít i na box. Bohužel na téhle podlaze to taky není úplně ideální, protože se zasekávají, ale dá se s těma botama dobře trénovat, nebo když máte doma betonovou podlahu, nebo parkety, nebo cokoliv takového, záleží, kde budete trénovat. A pak samozřejmě to jsou box boty, které jsou asi nejdůležitější k box botám. Jenom se vyjádřím k tomu, vyzkoušel jsem skoro všechny značky, které vyrábějí box boty a s většinou těch značek jsem byl nespokojený. Zakotvil jsem u Adidasu a já budu upřímný, nejvíc mi vyhovují, jsou pro mě nejlepší. Tak, jedeme dál, pokračujeme nahoru, to znamená nohy. Teď tady je takový paradox, když se podíváte, mám tady několik možností, jak si oblíct nohy. Mám tady termoprádlo, přes který si můžeme, tady to zeleno-modrý, přes který si můžeme natáhnout tepláky, je to proto, aby jsme udržovali to tělo v nějaké optimální teplotě, aby to tělo pracovalo tak, jak má. Pak tady mám teplý tepláky, já musím říct, to je jedna z nejdůležitějších věcí, co se boxera týče, protože ty nohy můžou být hubený, nemusí být moc svalnatý, ale měly by vydržet to skákání, měly by vydržet ten pohyb a ty nohy potřebuje co nejvíc odvodňovat, zbavovat tuku, takže teplý tepláky jsou úplně ideální. Pak tady mám teda ještě speciální oblečení, tomu se říká sauna oblek. Sauna oblek je oblek, který se používá při tréninku, když opravdu potřebujeme extrémně zhubnout nebo chceme schodit přebytečnou vodu, kterou máme v lidském těle. Takže sauna oblek je ideální, dá se, mám s tím vlastně zkušenost, za jeden trénink se hodí přibližně 4 kg té vody toho potu, takže je to skvělá věc, používá se dost často. Pak tady mám Ribano, speciální, málo kdo v něm trénuje, málo kdo v něm chce chodit cvičit, protože si připadá trošku jako debil, ale já musím říct si, je to skvělá věc, funguje to, udržuje to celou teplotu, můžete mít kapucu, k čemuž vlastně se taky později dostaneme, proč mají boxéři, čepice a tak. Tak, jedeme dál, půjdeme na vršky, to znamená trička. Mám tady několik druhů triček, tamhle máte vyloženě boxerský tričko, který je hodně důležitý z toho důvodu, že ten boxer by měl vlastně být uvolněný, lehký, to znamená, tohle už je zápasový tričko pro amatérský boxéry, nebo v tom je dobrý trénovat, když potřebujete udělat rychlost. K tomu se taky postupně dostaneme, aby jsme věděli, jaké jsou různý tréninky. Máme silový, máme rychlostní, máme vlastně specializovaný na určitý údery, máme specializovaný na určitý technicko-taktický věci. Pak tady máme tričko, já používám tohle na pocení, zase říkám, těch značek je spousta, já používám tohle, protože ho mám nejradši a protože je pro mě nejlepší a je to strašně důležitý z toho důvodu, aby my jsme věděli, co a jak. Pak tady mám tričko Everlast, to mám hodně rád, tohle tričko mám dlouho, je to speciálně tvrdý materiál, opravdu extrémně tvrdý, to tělo se tam potí, je stažený, takže může fungovat tak, jak by mělo. Pak tady mám Rashguard, to většina lidí zná, co dělá ultimátní zápasy, nebo nějak funguje, tak zná tyhle ty trička. Já používám i na box, je příjemný, to pogumování mi stavuje trošku ramena, takže to funguje tak, jak by mělo.
a myslím si, že pro vás je to ideální věc. Pak tady máme bandáže, já musím říct si, buď můžete používat klasické bandáže nebo gelové bandáže, záleží komu co víc vyhovuje. Já neupřednostňuji ani jedny, ale na tréninky z hlediska času si radši beru gelový bandáže, protože se rychleji zamotají, rychleji fungují. Pak tady máme hodinky, ideální je hodinky, které vám měří tepovou frekvenci, které vám třeba měří i kola, protože byste měli mít správný timer, když jste amatéři, měli byste trénovat na 2 minuty minuta a na profi byste měli trénovat 3 minuty minuta. Dostáváme se asi k těm nejdůležitějším věcem pro boxéra, a to jsou boxerské rukavice. Já tady mám několik svých boxerských rukavic, který rád používám, který mám. Jsou to 10-uncový top 10, všimněte si, jsou hodně zahnutý, většina amatérských rukavic je víc otevřená, já teda se přiznám, že jsou jakoby víc do roviny tímhle s tím směrem. Jinak top 10 má skvělou vnitřní gel, který funguje tak, jak má. Ty rukavice jsou pro mě z hlediska tréninku asi nejlepší. Pak tady mám Mike Tyson, to jsem si spíš koupil z Hecu, jsou to 16-uncový, všechny tyhle ty ostatní značky se vyrábí v Pakistánu, jinak kdyby někdo chtěl, může napsat na Facebooku do zpráv, můžu vám předat e-mail přímo na firmu, která vyrábí tyhle ty rukavice, můžete si vyrobit i s vlastním logem, ale tyhle jsou rukavice, které jsem dlouho používal, mám je rád na sparingy, protože jsou dost velký, nebo používám 14-uncový Kingy, což je další moje oblíbená firma King a Twins, je to vlastně tatáž firma, tak jenom chci říct, že používám ještě 18-uncový, ty většinou mám na silový trénink, na to, abych vlastně zrychlil, abych si použil třeba. Takže rukavice, musím říct si, různě střídám podle typu tréninku, podle toho, co potřebuju, těch rukavic mám asi 6 nebo 7 párů. A ještě musím říct si, že právě jak poznáte amatérský a profesionální rukavice, teď nemluvím o zápasnických, ale mluvím o tréninkových, protože většina tréninkových rukavic nepoužívá tkaníčky, ale používají normálně suchý zip, je to rychlejší, je to lepší, sami si to ovládnete. Takže většinou profesionální rukavice jsou víc zahnutý, aby ty prsty byly víc zvonutý, aby se daly líp bouchat těma kloubrama. Amatérské rukavice jsou mírnější. Jinak těch druhů rukavic je opravdu hodně a já musím říct, asi nejlepší rukavice na naší planetě jsou Winning. Jsou to japonské rukavice, bohužel v České republice se nedají koupit, jsou strašně drahý, ale měl jsem je párkrát na rukách a musím říct, objevil jsem je u Pavla Hakima Majera na stěně v tělocvičně a skutečně ty rukavice stojí 10 000 korun výš a jsou top 3. Pak tady máme helmy, máme tady různý druhý helm, to spíše pro ty lidi, kteří budou spárovat, kteří budou chtít si vyzkoušet ten reálný boj, bez kterého ten box opravdu nejde, protože box je úplnový sport a je to sport, který prostě je u boxu. Takže tohle je základní helma, tohle je víc bezpečnostní helma, má zakrytou bradu, má zakrytý lícnice, je trošku přes ní už vidět, ale i tak si myslím, že tahle helma je z mého hlediska mnohem lepší, má vnitřek kožený, dobře funguje, není tam žádný plast, takže je to pro mě dobrý. Pak samozřejmě jsem zapomněl říci, to se omlouvám, zapomněl jsem říci, že tam mám chybí suspenzor, bez suspenzoru opravdu nemůžeme dneska trénovat, je to velmi důležitá součást, viděl jsem hodně zranění, kdy člověk nechtěně pouknul nebo nechtěně pouknul soupeře do přirození a strašně těžko se to dostává, takže suspenzor jsme vynechali, ale mám jich několik. No a pak tady máme chránič na zuby, který je pro mě taky důležitý, bez toho se nedá dělat. Správný chránič na zuby by měl fungovat tak, že když ho zkousnete, neměl by vypadnout. Jinak já chrániče na zuby mám taky několik, dokážu s nima mluvit, takže uvidíme. No a poslední věc, kterou si dneska přiblížíme. 30 vteřin. Poslední věc, kterou si dneska přiblížíme, tak je švihadlo. Bez švihadla žádný boxer neudělá ani ránu. Takže to je asi pro dnešek všechno o výbavě, jak by měl fungovat boxer, co by měl mít.
A zítra začneme prvním tréninkovým videem, teda respektive pondělí, pardon, budeme fungovat pondělí do pátku, prvním tréninkovým videem, a to bude základní boxerský postoj. Mějte se krásně a ahoj!